Takže, pane Gorane Veliký, vy jste se proslavil, vlastně světově proslavil jako ten nejohromnější muž této z planety? Ano. Musíte být nesmírně pyšný, že jste se stal hrdinou své vlasti. Ano. Vy jste už vlastně dokázal všechno. Vystoupil jste na nejvyšší hory světa, 5krát jste cestoval napříč Antarktikou, bojoval jste ve 3 válkách, provazolezec, thajský boxer, sumo zápasník. Ano. Kung fu mistrem, zlomil jste rekord v pozemní rychlosti, bojoval jste s býky v Pampelóně, byl jste na Měsíci. 2krát. Ano. Hrál jste vůbec někdy fotbal? Zatím ne.